Takže už víte, o čem bude kázání. Bude kázání, jaké ještě nebylo. Ne, že bylo tak dobré, ale že budeme v jednom kázání trochu taky hrát to, co vlastně tehdy tam bylo, abychom to vlastně prožili s těmi apoštoly. Nejdříve taková otázka, po čem touží Pán Bůh, po čem touží Syn Boží? V tomhle evangeliu nám Pán Ježíš dával nahlédnout do svého srdce, do svého božského srdce, když říká, velice jsem toužil jísky s vámi tohoto beránka, dříve než budu trpět. Velice jsem toužil. To je taková zvláštní formulace v té řečtině epitimesa. Při překladu se snaží vystihnout, kanadická Bible říká, i řekl jim, žádostí žádal jsem toho beránka jísky s vámi, prvé než bych trpěl. Žilka přeložil, pln touhy jsem toužil jísky s vámi, toho beránka, jeruzalemská Bible, vroucně jsem si přál. Luther přeložil mich hat herzlich verlanget. Ta vulgáta napodobuje to řecké desiderio desideravi, hoc pascha manducare vobiscum. Eberfelská Bible, kterou možná někteří používáte, má mit sehnsucht habe ich mich gesehnt. Ježíš toužil slavit tuto velikonoční večeři za apoštoly, tuto poslední večeři před svým utrpením. Ale ona to není jenom touha Ježíše na jeho pozemské cestě. On proto přišel na svět. My jsme začali, netradičně, překvapivě, začali vánoční písněmi, ale ono tam vlastně začíná celý ten příběh. Proto přišel na svět, aby měl společenství s lidmi. Proto přišel na svět, aby nám otevřel hostinu ve svém království. Ale ještě můžeme jít před ten Betlém. Je to boží touha už před stvořením světa, před stvořením člověka, mít společenství s lidmi. A protože ta poslední večeře je i ustanovením naší bohoslužby, platí ta slova i nám. Velice jsem toužil s vámi jísky tohoto beránka, doslova tuto paschu. Velice jsem toužil slavit s vámi v té hebrejské verzi tuto sederovou večeři. To je základem, co tady děláme, to je základem, proč tady vůbec jsme. Protože Pán Bůh toužil být s námi. Protože toužil mít s námi společenství a slavit tuto hostinu. A v některých zborech se v posledních letech koná tam v nějaké motivy té sedorové večeře hostina. A tady u vás prý to není, ale třeba v Merklí, možná tam u toho někdo byl, když to před loni slavili v Domažlicích také. A právě evangelista Lukáš zdůraznil rysy té sederové večeře v jejímž rámci. Pán Ježíš ustanovil svatou večeři. My tedy nevíme, jak ta večeře přesně vypadala, jak se v té době slavila. Ono vlastně, je to zvláštní, ale nejstarší doklad o tom, že se to slavilo, je právě ta Ježíšova poslední večeře, kde ale Pán Ježíš už to proměnil velmi podstatně. Čili Lukášovo vyprávění je pro nás východiskem. K té dnešní večeři patří žehnání čtyř kalichů, druhý pospěvu žalmů 113 až 114 a třetí pospěvu žalmů 115 až 118. Jeden z toho jsme tedy dnes slyšeli. Pak vyprávění, možná u přijímaček Hagada se tomu říká, vyprávění o té záchraně z Egypta, Izraele, pak jedení beránka, dalších nápojů a jídel a zpěv
žalmů. Večeře se koná na památku vyvedení z Egypta, a to slovo na památku, a to jsme se naučili chápat až dosti nedávno, během 20. století, není jenom jako připomínání něčeho, co bylo, ale zpřítomnění té události. Kdo slaví tu večeři, ten vyšel s Izraelem z Egypta. A to je jakoby minulé, ale stal se součástí božího lidu dnes. A patří k tomu i výhled ke konci času. V některých verzích je na konci ten čtvrtý kalich se chystá pro Eliáše, až tedy přijde, až to budou Velikonoce, tak je to tu pro něj připraveno. A ta naděje, že příští rok se sejdeme v Jeruzalémě, už tam obnoveném Jeruzalémě, že Bůh naplní své zaslíbení, které v té řecké verzi Jeremiáše, dneska tu nemáme zákonníka, bylo zajímavé, právě v té Septuagintě zní, přivedu je ze severu rozptýlené Židy a shromáždím je z končin země ke slavení paschy. To je nějaká pozdní verze z Babylonu, která není v tom hebrejském textu. David Stern, to je mesiánský Žid, který přeložil do angličtiny americké nový zákon a přeložil to právě, nevím, jestli někdo používáte, zajímavé to i v německé verzi, kde právě ty židovské věci jsou prostě ponechány v těch názvech, aby bylo patrné ty souvislosti s židovským. Je to mesiánský Žid, čili má tento důraz. A v té verzi, já jsem to přeložil do češtiny, tu jeho verzi, to jsme četli, když přišel ten čas, lehl si Ješua a jeho vyslanci ke stolu a on jim řekl, tak rád bych byl s vámi slavil tento seder dříve, než zemřu. Neboť vám říkám, jisté, že už jej nebudu slavit, dokud se jeho význam nenaplní Božím království. Potom vzal kalich s vínem, pronesl beraku a řekl, vezměte jej a rozdělte mezi sebou. Neboť vám říkám, že už nebudu jíst z plodu vinné révy, dokud nepřijde Boží království. Právě tak vzal jeden maces, pronesl beraku, lámal jej a dával jim se slovy, to je moje tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. Podobně učinil po jídle s kalichem a řekl, tento kalich je nová smlouva Berit Hadaša, spečetěná v mé krvi, která se za vás prolévá. Když nastala ta hodina, jak jsme četli v tom ustanovení, tedy 15. Nisanu po setmění, po západu slunce, a když se současně začalo naplňovat to boží poslání, které bylo dalšie vloženo, čili Ježíšovo utrpení, usedl Ježíš z apoštoly ke stolu, doslova tedy ulehl, při té večeři se stalo, že ale, a mělo být tedy přítomno podle Josefa Flávia 10 osob aspoň, což bylo. O tom žehnání prvního kalicha se nic neříká, bylo-li, nebylo-li. A pak by měla být ta velikonoční hagada, vyprávění o vyvedení z Egypta, ale tam právě místo toho jsou ta slova, kterými začal dokázání. Velice jsem toužil jísky s vámi tohoto beránka dříve, než budu trpět. Neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království božím. Čili ta Ježíšova slova odkazují k jeho utrpení jako k nové události záchrany, události spásy a k budoucímu naplnění v království božím. To království boží je tam klíčové, o to jde.
Pak Ježíš po večeři ještě řekne, to už jsme nečetli, ve verši 30. Já vám uděluji království, jako je můj otec udělil mě, abyste v mém království jedli a pili u mého stolu. A potom vedle vyprávění po té Hagadě pak pán Ježíš ve shodě s pořadem sedrové večeře požehnal kalich, Řím je tedy druhý kalich, pokud byli 3 nebo 4. A nešlo jen o prosté děkování, ale o slavnostní obřad, to je ta beraka požehnání doslova. Překlady se ho snaží nějak vystihnout, kralická Bible má, vzav kalich a díky činiv řekl, vezměte jej a dělte mezi sebou. Petru přeložil, pronesl díku vzdání, slovenská luterská Bible dobrorečil a povedal, vezměte ho a dělte sám mezi sebou. Slovenský katolický překlad vzdával vďaky. Řečtina, ten původní text má Eucharisté sás, protože když slyšíte, že se ve 20. století zavedlo slovo Eucharistie, který žádná církev měla monopol, takže když řekneme vše, už je to katolické a liturgie božská, takže se to slovo Eucharisté sás právě tady odsud vzalo. Vzdal díky Eucharisté sás. A to ještě o díku vzdání mělo asi následující podobu a my můžeme si tak to taky společně prožít. Požehnaný jsi, Hospodine, který se stvořil plod vinné révy. Tuhle podobu má podnes v sedrové večeři a je pronášena i v některých liturgiích křesťanských. Víno je slavnostně popsáno slovy o plodu vinného kořenem a kralická žilka plod révy, jeruzalémská Bible plod vinné révy, dokud nepřijde Boží království, slovenský ekumenický překlad plod viniča. A pak pán Ježíš mluví dál ještě, všimněte si v těch slovech o vinné révě. A pak říká Ježíš slova, která vypadají v podstatě jako přísaha. To je formulář přísahy. Neboť vám pravím, že od této chvíle nebudu pít z plodu vinné révy, dokud nepřijde království Boží. Podobně pak řekne nad beránkem, neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království Božím. Takže slova otevírají prostor, dějiny světa, prostor. Mezi tou sederovou hostinou před jeho utrpením a tou pravou hostinou v Božím království. V tomto mezičase žijeme a v tom se bude slavit ta bohoslužba, kterou Ježíš nyní ustanovil, díku vzdání, zlámáním chleba, žehnáním kalicha. Ale nebude to náhrada té výroční slavnosti Izraele. Ta je před námi Božím království. Podle skutků apoštolských se budou učeníci scházet k lámání chleba. Zpočátku to bylo každý den, pak zřejmě jednou týdně, to je první den po sobotě, po skončení židovského šabatu, když vyjde první hvězda. A teď pán Ježíš tedy podal ten kalich apoštolům, aby si jej předávali, což bylo znamením požehnání, které se šíří od Ježíše k učedníkům. Tady Ježíš pozměnil tu podobu té večeře. Židé, jak víte, mají ty individuální kalíšky, ale k té Ježíšově svaté večeři právě patří ta účast na jednom kalichu. Máme to i v těch našich písních, že se v tichu sejdeme při jednom kalichu. V těch nejchudších rodinách, tedy byl zřejmě jeden kalich, já jsem to kdysi taky chtěl pořídit, krásná souprava, stojí 70 000 korun, tak si vědnu, co to je za položku, je to ta kvalitní stříbro nebo tak. Čili ty chudé rodiny, a to se mi zdá docela pěkný symbol, to Ježíšovo stolování, také stolování s těmi chudými, kde se sdílí tedy jeden kalich. Můžeme si to takhle realizovat, není tam víno, takže je to, a není to svátost, každý může přijímat, kdo nepřijímá svátost města. Kudá. Ještě to je
Že je znamení toho, jak se od Krista šíří požehnání k těmu jeho, kdo jsou jeho. Já budu tady pokračovat, protože jsem se pak vzal chléb, vzdal díky, lámal a dával jim se slovy. Toto jest mé tělo, které se za vás vydává, to čiňte na mou památku. A tady je taky obrovská změna, kterou pán Ježíš provedl, protože co to znamená? Že ty Velikonoce už nebudeme slavit na památku vedení z Egypta, ale na památku Ježíšova utrpení. Protože pro přijímačky vždycky anamnézis, to je důležité, když jsem mluvil o bohoslužbě, je to křesťanská bohoslužba, anamnézis, anamnézu slovo znáte, rozpamatování se na Ježíšovo utrpení. A ovšem je to tedy zpřítomní i té budoucí hostiny v Božím království. A pak tady to pokračuje, mezi nimi večeře, to beránka a dalších těch bylinek a tak dál. A právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva, spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Tady Ježíš spojil dva důrazy, je tam toho moc v té větě, jsou to dvě myšlenky. Jedna je tedy ta krev, kterou Ježíš pro nás vylévá, a ta druhá je ta nová smlouva, která se touto krví ustanuje. To víte, že v Exodu se a jinde smlouvy uzavíraly krví. Různě se to pak nějak ty překlady snaží vyjádřit. Nová smlouva mé krvi, nebo Jeruzalémská Bible má smlouva mé krvi za vás prolévané. V té dnešní praxi sedrové večeře, nevím, jestli to už bylo tenkrát tedy, ale je to zajímavé, ta jednotlivá požehnání kalicha jsou spojena s zaslíbeními. Zřejmě se četl Exodus 6, a tam jsou vlastně čtyři zaslíbení a oni každý spojovali s jedním kalichem. Řekni Izraelcům, já jsem Hospodin, vyvedu tě z egyptské roboty, druhé, vysvobodím vás z vašeho otroctví, za třetí, vykoupím vás vztaženou paží a velkými soudy, a za čtvrté, vezmu si vás za lid a budu vám Bohem. Pokud to bylo a dnes tomu tak je, tak vlastně ten kalich večeře páně svátosti je ten kalich vykoupení. Vykoupím vás vztaženou paží. Ale to možná byl pro někoho problém a upřímačky to dobrá otázka, jak se liší ta slova ustanovení. Jsou vlastně jinak u apoštola Pavla, jinak jsou v evangeliích s tím, že nejsou u Jana. A slyšeli jste kázání velkopátečním zřejmě, tu Janovu poslední večeři. U Lukáše je pozoruhodné, že ta slova spojil, nebo tam nahradil to za mnohé, které žije původnější tími, za vás, aby to bylo také osobní, je to za vás se to vylévá, ne tak obecně za mnohé, za vás se ta krev vylévá. To, že jsou různé, jako může dráždit, ale v podstatě evangelisté i apoštol Pavel říkají to, co jsem přijal, předávám. Ono se slavilo tak v té místní církvi a tak tedy v té podobě, jak se tam slavilo, ta slova uchovali i v evangeliu. A vykladači si ještě všímají, že ta výzva k opakování, ta výzva k opakování je pouze u toho lámání chleba. A když pak čteme vyprávění o emauzských učednících, tak tam čteme, že se Ježíš dělal učeníkům poznat, když lámal chléb. Ve skutcích mluvíme o tom, že se církev scházela k lámání chleba. Má to znamenat, že nepili z kalicha, není to pravděpodobné, že by to bylo bez vína,
ale zřejmě tam je důraz, který je pro nás důležitý, že prostě my nepřijímáme nějaké části Ježíše, tady tělo, tam krev. Přijímáte vždycky celého Krista. Ono se může stát, že ze zdravotních důvodů budete ve stavu, kdy budete moct přijímat jenom pitím kalich, nebo budete moct přijímat pouze chléb, ale vždycky přijímáme celého Krista. Vykladači soudí, že právě to tělo vyjadřuje spíše celou osobnost a ta krev v té hebrejštině vyjadřuje spíš život. V hebrejštině krev znamená život. To obojí přijímáme. Krista jako osobu se vším všudy a život, který je v něm a který nám dává. A pak ještě se vykladači tady ptali, to dneska je trošku delší, ale už bude konec, ano? Tak co tam znamenají ta slova o tom, že nebudu s vámi pít, kde končí ta lhůta? Je to až to království budoucí? Někteří vykladači, a teď vám neodpovím, jenom abyste věděli, co to písmo naznačuje. Někteří vykladači vidí do naplnění už v Ježíšově stolování s učedníky po vzkříšení hned. Ve skutcích říkají, my jsme s ním jedli a pili po jeho zmrtvých stání. Jiní myslí na to, co konáme dnes, na to stolování v církvi. A jiní to vyhrazují až na ten konec, až na to Boží království. Ono to patří k sobě. Když dnes slavíme Ježíšovu památku poslední večeře, stolujeme se vzkříšeným spolu s apoštoly. Slavíme tu svátost toho velkého mezidobí mezi Kristovou smrtí a vzkříšením, dokud on nepřijde. A očekáváme naplnění slavné Velikonoce v království Božím. Příští rok v Novém Jeruzalémě. Tak prosíme Pána, který po nás touží, abychom věrně přicházeli slavit s ním radostnou hostinu víry. Prosme i za ty, po nichž Pán touží a kteří tady nejsou, aby se i oni připojili k církvi, kterou si Pán vydobil svou krví. Prosme Pána, abychom kdykoliv jíme tento chléb a pijeme tento kalich, zvěstovali jeho smrt, dokud on nepřijde. Prosme Pána za Boží lid staré smlouvy, aby v Kristu rozpoznal svého Mesiáše, který zve celý svět ke slavení Paschy. Amen.